vy jste vdova a lidé někteří stále opakují znova, že tomu nevěří, psáno je ve hvězdách, psáno je ve hvězdách. Pane, vy jste vdova a já neumím lhát, celou cestu ze hřbitova jsem důkaz vám chtěl dát, psáno je ve hvězdách, psáno je ve hvězdách. Mám tu váš horoskop a ten mi říká, smrt bílá, černý hrob, stříbrná dýka. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Znám pravdu ve smíru, vím, jak se věští, pít musím přes míru, až hlava třeští. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Pane, vy jste vdova a lidé někteří stále opakují znova, že tomu nevěří, psáno je ve hvězdách, psáno je ve hvězdách. Pane, vy jste vdova, ač je to k nevíře, jenom vdova žal svůj schová, ve skrytu šlo jíře, psáno je ve hvězdách, psáno je ve hvězdách. Ten, kdo se převtělí, spíš jenom tuší, že tělo oddělí, ne však svou duši. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Na slepé koleji váš vagón civí, v růžovém oleji mrtvý i živý. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Já vás chtěl varovat. Vaše veličenstvo, letadlo na jeho palubě cestuje jeho veličenstvo Oskar 15. právě přistálo. Působím snad dojmem slepce. Vy se prostě bez těch opiček neobejdete. Tato impertinence se nesmí dostat do tisku. Zaříďte to, Steinere. Rozkaz. Líbání máme za sebou, teď přijde potřásání. Generál Otis. S panem ministerským předsedou se přeci známe. Pánové. A to je přeci... Evelina Keletyová a její velkoprůmyslový manžel. Oh. Ano, znám. Viděl jsem váš poslední film, Vana na terase. Hrála jste tam titulní roli, že ano? Chceš snad říct, že Keletyová hrála Vanu, drahý bratranče? Vy jste bratranci? Všichni lidi jsou bratři, Keletyová, a všichni králové jsou bratranci. Ach tak. Počně! Zbraň! Pardon. To jsou ty vaše opičky. Takhle to dopadá. Veličenstvo. Mlčet. Mám ohromný nápad. Zruším armádu. Ale veličenstvo. Mlčet. Vy ohrožujete lidi.
Dneska jste zmrzačili člověka a šlo jenom o přehlídku. Co byste asi tak dělali, kdyby vypukla válka? Kdy se to stalo? Před 17 minutami. Řekl jsem trojku. A vy mi dáváte pětku, vy fantasto. Abych z vás neudělal nezaměstnaného. Profesore. Prosím, veličenstvo. Dá se s tím salutovat? Ale ovšem, dokonce to bude mít velikou přednost. Bude bez nervů. I kdyby vás do ní kopla mula, neucítíte vůbec nic. To jsem rád. Dejte mu něco, ať se zabaví. Ranní výtisk, veličenstvo, prosím. Rozebu čtvrtý zruší armádu. Oskar 15. Umělou ruku profesora Somra. To už je to v novinách. To je normální, veličenstvo. Ten poví vždycky napřed, co se děje. Horoskop té nové zpěvačky, už to máš? Ta bude příští rok hrozně populární. Neblázni, to je takový talent? Ani ne, ale bude mít 6 děvčat. Dále. Bobo. Člověče, tebe jsem už neviděl. Ani nepamatuju. Stuarte, oni mě vyhodili. To víš, useknout někomu ruku. Já jsem to neudělal schválně přeci. Co já můžu pro tebe udělat? Prosím tě, podívej se do těch svých lejster, co jako se mnou bude, víš? Pro tebe je to přece maličkost. Tak říkej, kdy ses narodila, ať to lítá. Tak co jste vymyslel, Steinere? Stane se to hned zítra odpoledne. Aha. Ve čtvrtém poschodí se utrhne výtah. A bezpečnostní zařízení nebude fungovat. Tak! A žádná armáda se rozpouštět nebude, pánové. Dovolil jsem si připravit program k slavnostnímu uvítání nové vlády. Ještě jsme nezvítězili. Vešly mi hrozný věci, Bobo. Já už tomu rozumím. Já mám být zabitej. A já? Ty? Ty mi zachráníš život. Já? Jo. Vrátí se k řemeslu. Ale já si tam nějak pořád moc pletu. Jsem z toho jelen. Asi to potáhneme spolu. My dva spolu? Jo. Mám se stát vdovou. Dvojnásobnou vdovou. A pak si mám vzít Molly. Adamsovou, ty ji miluješ? Jo. Mám si ji vzít a taky jejího manžela. Myslíš jako skupinový manželství? To by nám nepovolili. Hvězdy nelžou, Bobo. Stuarte, máš se okamžitě dostavit do Královského paláce. Horoskopu moc nevěřím, ale s tou rukou jste to trefil skvěle. Jsem zvědav. To víte, člověk se rozhodne zrušit armádu jen jednou v životě. Tak bych moc nerad, aby s tím byly nějaké komplikace. Dáte si ještě něco, pane Hample? Čaj s rumem.
Tak co vám vyšlo? Prosím tě, neruš ho pořád. Tak dost. Já už přestávám snášet to tvoje neustálé napomínání, bratranče. Já vůbec nepochopím, jak člověk s letorou, jako máš ty, chce rušit armádu. Máš svádlivou povahu. Starej se raději o sebe. Pálí se ti ruka. Parbli. Z čeho oni to asi dělají? To je z nohy. Z nohy. Jednou jsem šlápl na žavý pohrabáč, zapáchalo to stejně. Veličenstvo. Už to mám, ale je to hrozné. Vy mě chcete děsit? Spip. Nebo uspat? Ne, spiknutí. A atentát. Něco s výtahem. Čtvrté patro. Atentát? Spiknutí? Kdo jako? Ať sem přijde Otis s tím svým Steinerem. Poslužte si čaj. Děkuju. A jak to všechno dopadne? Dobře. Jestli vás nezabijou? Originální. Generál Otis major Steiner. Otisi, proti mě se připravuje nějaké spiknutí, atentát. Má se to odehrávat ve výtahu, jak jsem byl informován. To není možné. Kdo vám to řekl, veličenstvo? Tady pan Hampel. Astrolog Stempa. Hvězdy nelžu, pane generále. Postarejte se, abychom se někde nesesměšnili. Ostatně budu o tom informovat vládu. Můžete jít. Ten astrolog musí zmizet. Úkol číslo jedna. Rozkaz. Ne, Johne, pro boha, ty nesmíš zemřít. Prosím tě, proč tak hystericky? Víš co? Starej se radši o svý kanóny. Kdo hraje toho Johna? Tvůj přiblblý přítel, to nemožný dřevo. Dovol. Guggenheim přece není tak špatný. Měli by ho preparovat, aby se do něj nedal červotoč. A víš, co bude před premiérou? Generálka. Svatba pana Steinera se slečnou Molly Adamsovou. Já už jsem ti přece jednou říkal, že se nechci ženit. Ale chceš, jenom že se to stydíš říct. Pozveme 5-6 lidí, Evelínu, režisera Branta, tvýho Otise, mého souseda. Hampla? Toho astrologa? Ano, je to strašně hodný člověk. Miluje mě, spravuje mi pojistky, nosí mi housky. Ostatně přece si můžu pozvat, koho chci, ne? No jistě, hlavně si pozví někoho, kdo si tě vezme. Ale Roberte, no tak miluješ mě nebo ne? Já na to vážně dneska nemám náladu. Evelína. Dobrý den. Rád bych s vámi hovořil. Nemohlo by to počkat, pane Hampel? Ne, jde o svatbu. Vy už to víte? No, řekli mi to hvězdy. Jak to víte vy? Ale co? No, že budeme mít svatbu. Jak to my? Já si přece beru pana Steinera. Aha, správně to. To by souhlasilo. Žili bychom všichni tři pohromadě. Prosím? Jak byste si to tak konkrétně představoval? Abych vám řekl pravdu, mně se to zdálo taky trochu divný, ale říkali to hvězdy a ty nelžou. Snad si budeme rozumět. Molly, prosím tě, pomož těm lidem, hledají nějakého pana Hampla. Přejete si? Vy jste ten Hampel přes to věštění? A ano. Náš plukovník by rád věděl, jestli se mu narodí chlapeček nebo holčička. Promiňte, já... Thank you.
Pardon, řekli jste, že mám zjistit, co se narodí? Nic se nenarodí, spíš naopak. Přivaž to vajce nemele. Takže to s tím dítětem, to byl jenom takový žert, co? Já to nechápu. Podívej se, jak je klidnej. Jak to hovado. On mě totiž, kolega, přijde zachránit život. Jistě. Náhradní díly, vaše veličenstvo. Rozkošné. Děkuji vám. Tak, aby ti to všechno klaplo, Oskare. Poslyš, nemohl bys mi půjčit na pár dní toho Hampla? Chystám pro parlament nějaké návrhy. Toho astrologa? Samozřejmě. Pardon, to asi nepůjde, veličenstvo. Chudák Hampl přišel včera o život, spadlo mu něco na hlavu. Hampl je mrtev? Vytáhl jsem vás z Brindy, ale pod jednou podmínkou. Co se doma uvaří, to se taky doma sní. Jsem přece voják, pane majore, vím, co je to tajdův mob. Zaříte, ať mi pošlou do bytu mapy toho Hampla. Sbírám starožitnosti. A ověřili jste si to? To je neuvěřitelné, děkuji. Neurologický ústav právě požádal o mozek toho Hampla. Mozek geniálního astrologa, pane generále, dají si ho do lihu. Bravo. Prosím, pánové. No, Hampl je pryč a nic nám tedy nestojí v cestě. Jenže po té Hamplově věřbě se ke králi nedostane ani myš. Dovolil bych si navrhnout jeden projekt. Prosím. Má jednu nevýhodu. Je příliš drahý. Nevadí. Disponujeme státní pokladnou. Existuje člověk, který má ke králi přístup, kdy se mu zlíbí. Evelina Keletyová. Ta přece králi nezavraždí. Zavraždí. Povolení ke vstupu do vězeňské nemocnice. A Štubová. Račte, prosím. Ona dostala pro vás, ale má kliku, umírá na játra. Ještě tak dvě neděle a je šluz. Tady je to. Má zrovna návštěvu. Vy si nedáte pokoj. Tu kouli zaplatíte. A takhle byste vypadala, paní Štubová. Moment. Tu ženskou jsem už někde viděl. Rogot. Nešahej na to. Tak co, paní Štubová? Že se ptáte, se ví, že jo. No to se na mě nezlob, paní, ale já snad do toho mám taky co mluvit. Pač, jestliže budeš vypadat takhle, tak já bych si taky rád přišel na svý. A co by si se mnou dělal ty, padavko? Jako normálně. Blbeček. Nechci vám nic upírat, pane Blum. Můžete kdykoliv přijít. To mi dále na nervy. Paznecht. Robert Steiner. A je to moje vina. Špatně jsem ho podřízla. Prosím? No, ukaž panovi jizvu. Tak jsem špatně podřízla? Jo, tady. A ty ostatní případy? Manžela jsem utloukla, pán ví. Vy jste vdova? Jo, vdova. A pak byl ten Forst, varhaník a výčepný. Celkem 4 vraždy, ale sadistický. Stačilo říct, zavře oči brouku a fik! Krev, to je moje. A taky zlato. Vy jste taky kradla, paní Štubová? Jo, takhle. Bylo to zlatý? Bylo.
To si představte, pane Štrauc, že takovýmto způsobem švihla v jednom muzeu takhle velikánskou zlatou sběračku. No, jsme ji pak těžko dostávali ven. Já ti tenkrát dělal zeď, viď? Nechtěl byste si zajít na rum, pane Blum? No to bych mohl. A já to vědět něco přinesu. Fanči. Paní Štubová, dokázala byste zabít jakéhokoliv člověka? Až to bude mužskej. Bude, paní Štubová. Bude, jo. Vy potom dostanete spoustu peněz letenku do Jižní Ameriky a žijte si. Ale ještě něco. Říkali, že prý vydržíte asi tak 14 dnů. Jenomže my nemůžeme tak dlouho čekat. Paní Štubová. Pojďte sem. Tyhle štítky nalepte na tyhle krabice. Nalevo je astrolog Hampl. Napravo ta Štubová. Levou pošlete do neurologického ústavu, pravou odneste osobně na kliniku profesora Sommera. Jsou v tom mozky. Nepoplést. Levou do neurologického, pravou Sommerovi. K profesoru Sommerovi. Levou do neurologického, pravou Sommerovi. Sommer? Toch profesor, no. Tady nesu mozek tý Štubový, podepsal byste mi příjem. Pánové, to je ale mozek. Nepopletste to? Dovolte. Já nevím. Profesor. Vy jste ale trapič, profesore. Pro krásu je třeba přinášet oběti, milostivá paní. Vy jste toho pro sebe moc neobětoval, co? To tuhne. Zdolí. Zavřete laskavě oči, ano? Za několik minut vás vyloupneme. A nebylo jí to nápadné? Ne, děkuji. Řekl jsem jí, že to je nový pleťový zábal. A odlitek je dokonalý. Ostatně, proč je to tak tajné? Má točit nějaké nebezpečné scény a chce to hrát sama. Král se o ní pochopitelně bojí a proto si u vás objednal dvojnici. To chápu. Prostě ty scény se natočí bez jejího vědomí. Když je to tak tajné, já nemohu dost dobře žádat o normální, tedy jaksi člověčí materiál. Jsou nějaké jiné možnosti? Vyberte si. To tělo může být buď z telecího, nebo z vepřové. No co koukáš? Salon krásy, no. Kdo dělal žaludek? Já, prosím. To jsem si mohl myslet. Jak vás mohlo napadnout dát tam bachor, čepec, knihu a slez? Vždyť by přežvikovala. Somnambule. Abych z vás neudělal nezaměstnaného. Opravte to. Ta musela mít rozumu, pane profesore. Podívejte, je to velké jako mužský mozek. Taky jsem si všiml. A kdo byla ta paní Štubová? To nevím, ale každopádně to musela být žena nevšední inteligence. Patrně herecký talent. No, to ještě nepředpokládá inteligence. Když má dělat dvojnici za Evelinu Keletyovou? Prosím? Tak, hotovo.
Tak, pánové. Pánové, myslím, že můžeme být spokojeni. Fantastické. Přesná práce. Do poslední pihy. A žije? To jsme nechali na vás. Vy jí vdechnete život jako Bůh stvořitel. Já? Ano. Vezměte to jako malou pozornost. Pěkně z úst do úst. Jako při umělém dýchání. Co si to dovolujete? Normální leknutí, nic víc. Podívejte se, jak nádherně koktá. Kdo dělal hlasivky? Já. Abych z vás neudělal nezaměstnaného. No tak paní Štubová, jsme znovu na světě. Jak to, že mám to, tohle? Jak jsem k tomu přišel? Přišla, paní Štubová, jste žena. Můžete mluvit hlouposti, ale gramaticky správně. Neříkejte mi, paní Štubová, a jděte pryč, vidíte, že jsem skoro nahej. Nahá, prosím, zvykněte si na to laskavě, jo? To se spraví, časem se to spraví. A co tady děláte zrovna vy, Steinere? No vidíte, toho pána znáte, vidíte. Začínáte si vzpomínat. Šaty pro ní máte, tamhle je náhradní paruka. Bude nejlépe, když odejdeme. Potřebuje klid. Hodně štěstí, paní Štubová. Nejsem žádná paní Štubová. Oni mě přece zabili. Chtěli vás oběsit. Ale vy jste zemřela sama ve vězeňské nemocnici, paní Štubová. Krucifix, dejte s tím pokoj. Tímhletím se taky musím něco udělat, nejsem přece ženská. Ale jste, jen se pořádně podívejte. To je přece Evelina Keretio. Steinere, co to má znamenat?
Tak já vám to ještě jednou vysvětlím. Jste Fanny Štubová, vdova po Ignáci Štubovi. Vdova? Cože? Já, že jsem vdova? No ovšem, že jste vdova. Tak to je všecko v pořádku. No, to jsem rád. Když jsem vdova, tak to musím mít i tohle. To vdovy mají. Pokračujte. A teď, paní Štubová, proč jsme vám vlastně vrátili život? Vy teď provedete svou pátou vraždu. Co? Cože já, že mám někoho zabít? No ovšem. Krále. Říkala jste přece, když to bude muskej. To nic, to je kuchař. Co je, Bobo? Dole čeká nějaký pán, takový. Okamžik, paní Štubová. Promiňte, paní Štubová. Moment! Dobrý večer. Proto. No, jdu, jak jsme se domluvili, že? Ano, ano. Vy jste si ovšem pospíšil. No nevadí, aspoň se paní Štubová nebude v noci nudit. Prosím. Dobrý. To je překvapení, paní Štubová, co? No prosím, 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 prosím. Argon. Fanny. Tobě to ale sekne. Kdo je to? Však vy ho moc dobře znáte, paní Štubová, jen co si vzpomenete. Půjčím vám pyžamo. Co je to? No pyžamo. Ale já s ním být nechci. A moc tu nevyvádějte. Spí pod vámi kuchař. To pyžamo ráno spalte. Jděte pryč. Nekoukej, zhoď to triko. Povídám ti, zhoď to. Nedělej, Floria, zhoď to triko, povídám ti, nádo. Když byla stará herka, to jsem ti byl dobrý, víť? A teď bych na tebe nesměl ani šáhnout, co to? Dejte ty práci, pryč, šuně. Ty jsi najednou nějaká fajnovka, no. Hele. No. Nemáš nějaký kýbl? Vodem? Mě to nedám, no, tak jo, ne. Tak kde máš ten kýbl? Fanny, tady ti něco syčí. Tak jo, no, no, co to je, to za blbý kvůry? Já! Kej, blbec, tohleto! Hele, fešák ze Sing Singu, koukej! Ty! Jedna! Doroto! Má mi zase jako v lapáku, nebo co? Ty tady budeš slušný lidi polejvat vodou a tohleto! Otevři! Pojď na ní otevři! Dávej si pak a já už jsem se dostal z jiný kriminálu! Já tě naučím! Poslušte si. Já nic necítím. Jako zvíře. Dneska se asi moc nevyspíme. Jo, aby vám ještě nakonec neporuchal. Je to mladé čerstvé telecí. Tak.
uvidíš, kdo je Bloom. Těší mě Hampel. Movem! Počkej, ty mrcho, já tě stejně roztrhnu, ty! Ty šmejde! Tady ten tvůj nový ksicht srovná do ty původní fazony! Neblbni, Bobo, s tou šavlí už jsem měl jeden malér. Já jsem stohet. Pamatuješ, jak jsem ti říkal, že budu vdovou? Už je to tady. Jak to, Stuart? Já ti to všecko vysvětlím. Tam se dějí věci. To není vila. To je veřejný dům. Ale Alfred, Steiner je mladý a temperamentní člověk. Já s tím nemravou musím jednat o koupi pozemku. Měla bys upozornit tu svou Molly, aby věděla, koho si bere. Láska je láska. Hodička, co? Po sebe já tě rozsekám a roztrhám jako hada, ty. Alfrede! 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 Co se tu děje? Tak ty už máš zase novýho chlapa, ty to bereš ale hopem, na! Zmizte, člověče, nebo vás dám okamžitě zatknout. Já budu opatrný, kamaráde, víš? Já na ní mám taky nějaký právo. Já jsem jí pět let háněl kšefty. Já za ní vysedával po kriminálech a ona na mě teď bude dělat hongo. Policie! Policie! Už jdu, pane kolety! Zmizí! Policie! Policie! Já jí ten tvůj pihovatej zadek rozstřískám, že si rok nesedneš, ty! Piho, ty ses před ním zvlékala. No dovol, Alfrede. Vidím, že jsi mi neřekla o své minulosti zdaleka vše. Jsi trapný. Kam teď, pane Kalety? Napřed do banky a potom kvůli parcele k tomu Steinerovi, prosím. Slunce skrylo svou tvář za horu Ine. Přišla hodina vaší smrti. Stop! Stop! Pro Krista, Guggenheime, co tam lezete? Dovolte, já jsem myslel... Jo tak, vy jste myslel. Vy přece nikdy nemyslíte. Tak to laskavě dodržujte. Co děláš po zkoušce? Mám zkusku s králem. Evelino, prosím tě, nemohla by si pozvat krále na moji svatbu? Víš, a nechceš si ho pozvat sama? Já ti domluvím audienci. Tak prosím, pokračujeme. Vemte to od zbohem, přátelé. Bohem, přátelé, ať je stará, dobrá Anglie. Ať ani kapka krve nepřijde na zmar. Johne! Odmažte je! Ne, ty zemřeš také. A první... Oh! Kdo tam dal ty vostry? Rekvizitář sem! Chlape!
Já vás dám zavřít. Víte, co se mohlo stát? Jak je vám? Milostivá paní. Evelino. Jak je vám? Mohl mě zabít. To je šok. Myslím, že jsme pro dnešek skončili. Kruci? Nemáš přichodit k oknu? Jo, a na zahradu smíš jenom, až se setmí. Ale nemáš to, co je nějak blbě? No, to je lepší, ano, to je ono. A co s tímhletím, Bobo? No, nevím, nejsem ženská. Já mám jenom vojenskou akademii. Nemáš špendík? Jo. Tebe to nebolí? No. Jak to uděláme večer? No tak jak Steiner všechno pozamíká a bude v ložnici, tak já přistavím žebřík, slezeš dolů a zmizíme. Ty utečeš se mnou, Bobo? Já už se Steinerem nechci mít nic společného. Bobo! Dívejte mě, dívejte. Co blbne, že to je jenom půl metráku telecího? No právě, já jsem kuchař. Ukáž, já ti to vykartáčuju. Tak. Uhaz to, rychle, psi. Já jsem Keleti. Pan Steiner je... není... Ukažte ty šaty. Ale ne, umažete se, jsou celý uválený. Děkuji vám. To mi stačí. Že? Ty zdá služební stůl volno? Proč? To poznáš. Kde jsi byla? To byl zase dneska den. Jeden vzrušující zážitek za druhým. Ano. Ale šaty už máš v pořádku. Ty vzrušující zážitky byly na podlaze nebo přímo na hnoji. Co to říkáš, Alfred? No povídej, jaké to bylo u Steinera. Kdo je lepší? Ten páchnoucí obejda, který zná tvoje pihy, nebo Steiner, který si o tebe otírá nohy? V životě jsem u Steinera nebyla. Byla a nahá! Proč mě urážíš? Víš, že nedovedu lhát. Ty že neumíš lhát? Ty bazilišku! Au! Alfrede, neublížil jsi se? Mé svědomí je jako padlý sníh. Ty bezcharakterní stvůro. Ty konkubíno vandráku. Thank you.
Co je mu? Nic. Pojď už domů. Pane Kelety, nedělejte to. Pane tajemníku, kopněte do té židle. Nedělejte to. Mělo by se to dát spravit, pane Kelety. Mohlo by to někoho zabít. Odstraňte tu židli, nebo jste na minutu propuštěn. Ale to není třeba, pane Kelety. Zabil jsem svou ženu. Chci zemřít. Ta ženská vypadá přesně jako nebožka milostivá paní. Co ti myslíte? No, když se nám podaří dostat ji sem, jste z toho venku. Už jsem si připravil žebřík, pane Kelety. Žebřík? Spolehněte se na mne. Vidíte tu podobu? Stuarte, tak jsme domluveni, jo? Přijdu pro tebe oknem. Kruci, nekus, mohl by sem přijít. Kruci. Tohle to mě nedělejte. Je tady horko. Zítra navštívíte krále. Nůž a přesný plán dostanete ráno. Dobrou noc. Stuarte, Herkot, kde jsi? Steiner už spí. Pojď, musíme jít. Muži jsou silnější nátury, ale když dáte čuchnout ženský, ta se probudí až na onom světě. Jak to na onom světě? No teď pustíme plyn. A ráno se dozví celý svět, že vaše žena spáchala sebevraždu. A vy budete vdovec, ale ne vrah. Děkuji vám. Nikdy vám to nezapomenu. No. Kde ten Steiner vzal tak dokonalý duplikát? Stalo se něco? Asi ano, milost paní chce do čajerů. Nezlobte se, ale veřejnost chce být informována. Jak se daří paní Keletyové? Po tom včerejším šoku v divadle. Pardon, pánové. Mohl bych s ní hovořit? Vyloučeno. Moje paní dnes není jaksi ve své kůži. Já chápu. Byl jsem včera v divadle u toho. Ale pochopte, musím s ní mluvit. Máme předpremiéru. Naposledy vám říkám, že je v bezvědomí a že vás k ní nepustím. Pane
znovu není pro Tempo, pro Express. Milostivá paní, nezapomeňte na premiéru. Prosím. Ani mě nepoznala. Je to vážnější, než jsem myslel. Zelený auto! Za ní. Slyšel jsem, že prý jste utrpěla ošklivý šok, milostivá paní, prosím. To teď není důležité. Ano, jistě, samozřejmě. Pardon. No a co byste byla ochotna za ty mapy dát? Cokoliv. To snad ne. Všechno, co si budu přát? Všechno. Ale pro muže mého temperamentu to může znamenat jenom jedno, milostivá paní. Mně na tom těle moc nezáleží. Ale mně ano. Léta po vás toužím. Sním o vás. Líbat ne. Máte ale důkladné pravilko. Jak se to sundává? Já nevím. Zajímavý model. Kdo to přijel? Někdo od novin. U nás je to, Miláger, to samá práce a práce. Trochu masochistka, že? Máte rád telecí? Proč? Nic, jen tak. Popovídáme se až potom, ano? Něco tak vzrušujícího jsem už léta nezažil, milostivá paní. Ale Gerdi to vůbec nevadí, že pracuje. Omar by ti nikdy neodpustil, kdyby ses u něj nestavila. Prostě. Fuj, Omare, styď se, mezi námi je konec. Kdo je to? Nedělejte, že mě neznáte, vy. Vy, děvko. Tady je! Pojďte dovnitř, rychle. Proboha, Mary, musíme být rozumní. Rozumní? Snad byste se mohla alespoň obléknout, ne? Mary, musíme to ututlat. Tady jde o mou kariéru. Ututlat, prosím. Ale s mou láskou je konec. Ututlat, prosím, ale s mou láskou je konec. Láskou je konec. Generále, nemám slov. Co tady všichni chcete? Okamžitě ven! Pardon, mám novinářskou legitimaci. Vaše žena mi právě rozvrátila manželství! Milostivá paní, já bych to tak nebral. To víte, umělci mají jinou morálku, jsou jako ptáci. Ale ty mapy jsou teď moje, ne? Jak to? Jak to? Vždyť jste mě svlékal. Ale víte přece, že jsme se jaksi nedobrali. Tak jděte všichni pryč, jak mě může svíknout. To je neuvěřitelné. Milostivá totiž sbírá starožitnosti a chtěla moje mapy. Milostivá paní, abych to tak nebral. Já taky ne. To víte, sběratele mají jinou morálku, jsou jako včelky dělnice, pravda. Jak jste mohl?
tak hanebně zneužít vášně mé ženy. Nejsem žádná vaše žena. Chtěl vypustit plyn? Nezapomeňte, prosím, že prožila šok. Musíte je přesvědčit, že je to vaše žena, jinak kriminál. Samozřejmě je to moje žena. Z toho bude souboj. Souboj? To jste přehnal. Vidíš, pomáhá souboj kvůli nějakým mapám. Mám se slíknout, nebo? Ne! Proboha, Mary. Pochop, prosím tě, Mary. Proč? Mezi námi je konec. Gardi mi to všechno dosvědčí u soudu. Mary. Soudu! Přívá paní, nač soud. Proč jen rozbijet rodinu základ státu? Prosím, podejte si pěkně ruce. Já ty mapy potřebuju. Pojďte někam vedle, snad to sundáme. Proboha, dost. Nechte si ty mapy a ven. Všichni ven! Ne mi ven, ale ty ven, chlípníku. Věla je moje. Po tom, co se stalo, je vám doufám jasné, že to nemůže skončit jinak, než katastrofou. Musíme ji zlikvidovat. Čím dřív, tím líp. Dejte jí ty mapy, nebo zboří dům. Musíme to udělat chytře. Je pryč. Zmizela. Ale to je nebezpečná situace. Ta ženská je notorický vrah. Jestli někoho zabije, tak je s námi amen. Chytnou ji, ona všechno vyžvaní. Pozítří král zruší armádu a pak si to s námi vyřídí. Nechte to. Děkujeme vám, Steiner. Zemřeli? Nic už si s námi vyřizovat nebude. Obětuj se. Proniknu do jeho ložnice a co? Vím, jak se to udělá. Velmi jsem se na svou svatbu těšil. Ale pro naši věc, pánové, obětuj cokoliv. Moje snoubenka Molly Adamsová má dnes v 1 hodinu audienci u krále. Ale to znamená, že zahyne i ona. Nedá se nic dělat. Ježiš. Je to jediné možné řešení. To jsi ty, Bobo? Stuart. Co říkáš, Molly Adamsovou? Nerozumím. Stuarte, dávej pozor. Chtějí něco udělat s Molly, rozumíš? S králem a s Molly. No, neslyšel jsem to dokonce, ale ty jsi přece astrolog. Exploze garderoba. Garderoba. 1 hodina. Exploze. Doneste mi prášek a sklenici vody. Půjde to docela snadno. Jak? Takhle. Já budu čekat dole a vy ji pozvete sem. Já ji ze zahrady zavolám k oknu, vy laskavě šlápnete na parketu a hotovo. Nešťastná náhoda. Jen aby to zase nedopadlo špatně. Musíme to vyzkoušet. Haló? Co to tam děláte? Pane Kelety! Pane Kelety! Co je? Utíká! Račme se podívat vlivo nahoru! Zadržte ji! Pane Kelety. Pojď dál, zrovna se koupu. Molly. No pojď sem ke mně, nestoj v předsíni.
Před chvíli jsem k vám volala a tajemník mi říkal, že tvůj manžel má něco s hlavou. Snad je to jenom lehká migréna, ne? Jo, migréna. Prosím tě, umej mi záda, ano? Jo. Za hodinu mám být u krále a jsem ještě takhle. Já ti mám takovou trému, že bych tam nejradši nešla. Nechoďte tam, nechoď tam. Zůstaneme tady a já tě budu koupat. Blázníš? Já jsem si na to nechala ušít nový šaty a víš co, jdi se na ně podívat. Ještě tady. Ne, děkuju. Ještě bříško. To už stačí. Prosím tě, stalo se ti něco? Jdi se podívat na ty šaty, zdržuješ mě. Jak mám říkat králi, výsosti nebo veličenstvo? Žádnému králi nepůjdete. Nepůjdeš. Půjdu, přece si nebudu brát vůz. Je to kousek, projdu se. Nepustím tě tam. Jak to? Sama si mi to s králem domluvila. Nikam nepůjdeš. Prosím tě, co tě to dneska popadlo? Snad by si najednou nežárlila. Dej mi ten klíč. Nedám. Evelino! Hop! Pes, ty jedna žárlivá. Pozor, už jdou. Teď. Je. To nemůžete dát. Pozor, člověče. Promiňte, madam. Hned to bude všechno v pořádku. Botu. A za jak dlouho to jaksi? Za 5 minut, jede. Si svou věce musíme něco vyřídit. Vidíš? A teď už mě neutečeš ty. Jenom mrcha a moment. Pojď. Pomoc! Pomoc! Pardon. Nic se nestalo. Taxi. Pardon. Jsem neobyčejně šťastný, že vás poznávám. Paní Keletiová mi o vás velmi často vypráví. Je to neobyčejně moudrá a vtipná dáma. Jejich názorů si velice váží. Nezdá se vám, že tady něco tiká? Puste! Puste! A svíkej se! Já? Molly! Molly! Svíkej se! Pojď sem! Ježišmarja, Evelino! Proboha, zbláznila jsi se, nech mě dolu, být. Počkej, no Keletiová. Mě ty šaty. Keletiová, já chápu, že mi chcete udělat radost za takovou cenu. Keletiová, ta dívka nastydne. Veličenstvo, proboha, otočte se. Jistě, ovšem, Keletiová, to snad přece, uvědomte si, kdyby jsem přišel předseda vlády. Molly! Au! Molly! Keletiová, tak teď už dost. Poslyšte, vy jste pila. Předstupte přede mě a dýchně. Pardon. Hop. Čem půjdu domů? Tak to jste přehnala, Keletiová. Toto oblečení působí poněkud křičovitě. Jsi naše poslední naděje. Pozítří král ruší armádu. Ostatně, říká se o tobě, že jsi
daleko lepší střelec než herec. No dovol. Ale já bych s tebe mohl udělat prvního tragéda v zemi, chápeš to? Otelo, Hamlet, Romeo, Picasso. Ředitel divadla, ministr kultury, co chceš. Jenže král to není vrabec. Královrach. To nebudeš ty, ale rekvizitář. Jak to rekvizitář? No jako při zkoušce. Budeš mít nešťastnou náhodou, ostrý náboj. Říkáš, ředitel divadla? Myslela jsem, že se zbláznila. A představ si, nakonec se dostala balkonem přes byt pana Hampla. Hampla? Ale jak mohla Keletyová vědět, co se chystá? Ona je teď vůbec nějaká divná. Divná? Jak to? Pořád se na mě tak zamilovaně dívá a ona koktá. Slečna Molly. Cože? Na scénu. Slečna Molly na scénu. Koktá? Ale král byl báječný. Představ si, že to pozvání na naši svatbu přijal. Pa, pa. Seš rád? Papa. Profesor Sommer? Steiner. Prosím vás, vypučte si v neurologickém ústavu mozek astrologa Hampla. Domnívám se, že ten člověk žije. Měl jste pravdu. Muselo dojít k omylu. Tohle to je vyloženě ženský mozek. Štubová. Fanny Štubová. No dobře, ale kde nám běhá ten Hampl? S tím si nedělejte starost. A tím to končí Stuarte Hample. Je to telecí. Přece to nevyhodíme. Ostatně víte, kolik taková svatba stojí? No prosím, v tom případě by to mohla být telecí kýta. No a tohle z toho hodíme na polivky. A dál? Pak by to mohly být kolínka, nebo ragu, nebo sulc, to, jak se to krásně třese. Jděte laskavě dál, pane majore, ať vás to nepostříká. Počkejte s tím, víte přece, že nesnáším krev. Chlape, vy jste ale povaha. Dělej. Bobo? No, dobře. Šaty. Vezmi si, tam jsou šaty, jenom si počkej, na, připni si to, jako svědek to musíš mít. Dobrou chuť. Děkuji. Škoda, že král musel odejít. Telecí kolínka jsou prý jeho oblíbená pochoutka. Vy dnes máte báječnou náladu, milosti vás, na zdraví. No. Pardon. Snaží se zapomenout na ztrátu svého manžela. Já jsem na tom, děkuji, stejně jako vy, milosti vás, prosím. Sám a sám. Co kdybychom oba radikálně změnili svůj život, co říkáte? To bych potřeboval
La jako sůl. Vypadá to na to, že se asi znovu ožení. Objednal jsem vás na odpoledne k profesoru Somrovi kvůli tomu koktání. Do představení budete v pořádku. To jsem ráda. Budu váš výkon sledovat z královské lože, drahá Evelino. Snad by bylo lepší, kdybyste seděl jinde. Proč máte sedět jinde? Ale to byl takový žartík jenom. Vzpomínáte, když se tenkrát ženil admirál Stolberg? Slyšela jsem, že se ženil v ponorce a uprostřed obřadu jim došel vzduch. To jeden redaktor se ženil v balónu a zapomněli zátěž. A když byli nad rybníkem, tak začali klesat a museli vyhodit farář. To jste si vymyslela. No, to se stalo u nás v redakci Tempa. Ty v redakci? Já jsem věděla, že je to vtip. Herečky si rádi vymýšlejí, že? Ale co pak herečky, ale panové, operní pěvkyně a subrety. Člověče, vy jste podříz skutečnou paní Keletyovou. Myslíte? Tohle to je ten Hampl. Ovšem, v našem řemesli je tomu trochu jinak. Stačí jen voják s fantazií a můžete rozpustit pluk. Já tedy osobně mám také nedůvěru k fantastům, ale to vám řeknu, že dovedu ocenit fantazii u žen a u kuchařů. No, si vám, paní, máte skvělého kuchaře. To telecí. Vidička se do něj noží jako do másla. No, takhle upravené maso se medl jen jednou v životě. Bylo to na kvadapulpo. Mám přeci žíry do žrouti. Třeba jste kanibál, ani o tom nevíte. Psal jste si? Chlapte, vy jste mi zavazil. Sjetli jsme slavnou herečku, chápete? Generál si ji chtěl vzít. Jsi bral třikrát. Jsme kanibalové, na to je paragraf. Co chcete dělat? Mám už jen jednu možnost. Kam jedete? Proč se ptáte? Stuart Hampl. Proč si má otec sednout jinam? Co se chystá v divadle? No, tak to už se nedozvíte. Vám jste sedli, paní Keletyhou. My lumpem. Bude vás chodit strašit. Rozkousen. Sekni. Ergot, sekni! Uklidněte se, madam. Profesor Sommer už dokázal jiné zázraky. Ovšem. A jak se to vlastně stalo? Nešťastná náhoda, no. On se česá... Zachráníte ho? Když vydržel tuto ránu, tedy zcela určitě. Milostivá paní, prosím, následujte mě. To koktání vám spraví můj první asistent, expert na hlasivky. Všechno je otázkou několika minut, milostivá paní, prosím. Nasaďte světlo. Žádný problém, hlasivky. Člověk jich má celkem 15, veverka jenom 2. Tím se vysvětluje, proč je v lese takové ticho. Pardon. Pardon. Vy jste ho dorazil, vědátore. Abych z vás neudělal nezaměstnaného. Chudák ta molita se asi zblázní. Tím pádem je po premiéře a já mám lístek. Odneste to.
Myslím, že by se to dalo nějak zařídit. Bylo by škoda, kdyby Molly přišla o manžela vivo premiéru. A jak byste to chtěla zařídit? Stačí dát můj mozek Steinerovi a tenhle ten mozek sem. A co byste dělala v mužském těle, paní Keletyová? Nejsem přece Keletyová. Tady jsem já, Stuart Hampel. Tohle to je přece telecí. Ušetříte jednu operaci. Ta dáma určitě nekoktá. Pane asistente, prosím vás, je možné, že by to trvalo tak dlouho? 3,5 hodiny není tak moc, pane. Dodělejte to. Jak jste daleko? V podstatě hotovi. Tak teď jí vdechněte život. No, já bych nerad dostal facku. Nebojte se ničeho, ano? To, když se probouzel pan Hampel, to byla jiná situace. Tady se dá předpokládat, už paní Štubová byla slušná dáma, že se bude chovat společensky. Chvilku bude zaražená, no musíme k ní být taktní. Pojď sem. Ty kluku, brilatej, dostal si chuť na starou Štubovou, jo? Vyhrněte se, prosím, paní Štubová, vyhrněte se, prosím. Pust, pomozte mi, dovolte. Paní Štubová, dovolte se. Otec rodiny, máte děti. Vzpamatujte se. Viděli jste ten temperament, tu nenasytnost? To musela být přitažlivá kůstka. Je to možný? Uklidněte se, paní Štubová. Stala jste se teď mladou, slavnou herečkou. Jmenujete se Evelina Keletyová. A jste vdova. Evelina Keletyová. Poslyšte, hrála jste někdy divadlo? Ne. Jakou roli například? Muchomurku. Dětský vesíce. A kdybyste, dejme tomu, měla zahrát velekněžku, která v nějakém chrámu podřízne lidi. Myslíte, že byste to svedla? Zavři oči, brouku. A fik. Tak to se dá. Můžete se obléknout. Uvolněte svorky. Výborně, ale výborně. Čistá práce. Takže jsme té mladé herečce zachránili manželství. Ano, jenomže místo majora bude mít teď astrologa. Ta bude překvapená, až zjistí, že manžel ví týden dopředu, co bude mít k obědu. Ano. A nebo s kým bude příští rok na randevu, to bude asi méně příjemné. Pro něj nebo pro ní? Nevásněte a vdechněte mu život. Hotovo. Ano, pašák. Ukažte se. Tak nazad. Je to čerstvé. Kde je Molly? Poslyšte, Stuarte Hample, tak mě napadá, že jste vlastně přišel zadarmo k náramně pěkné manželce. Tak co, Steinere, v pořádku? Ano. Výborně. Buďte v divadle včas. Král dnes musí zmizet, stůj, co stůj. Co, prosím? No přece král, byl to váš nápad. Generále, paní Keletyová je v naprostém pořádku. Pro změnu zase koktá teď pan Steiner. A to nevadí, profesore, hlavně, že žije. Děkuji vám. Drahá Evelíně.
A... Dovolíte, odvezu vás teď do vaší vily. A to mě podržte, já mám dokonce barák. Co byste vlastně zač? To je za tý? Ve vás se herečka nezapře. Ten hlas, ta dikce. Dikce. Poslyšte, kdo to vlastně byla, ta paní Štubová? Krucina, to je ale bejvák. Evelino, vy jste rozkošná, Kolik různých polok skrývá váš talent. Co tady jste ten chlap? Pardon. Než opustím jako poslední z personálu tento dům, chci vám, pane generále, říct, že o téhle ženské nevím vůbec nic. Jenom to, že to není ona. Tajemník vašeho neboštíka muže byl patrně blázen. Nepřijde zase nějaký otrava? Ne, má drá. Konečně jsme sami. To je fajn. Co kdybyste si jehnul? Prosím? Lehni si. Rád. Evelino, rád. Pojďte ke mně, Evelino. Posledně to bylo tak vzrušující. Pojď, anděli, za chvíli budeme v ráji. Sypíš? Sundej tu kravatu, ať můžu ke krku. Krk? To zbožňuji. Co to tady tíká? Zavři oči, Brouku. Drahá. Tady já, Hampel, Bobo, přidělej to do divadla, jsou tam spiklenci, ale hoď sebou, no. Tady divadlo. Já bych to nerada prošvihla, mám tam podříznout nějaký lidi, ukáž? Jste před divadlem. To? Haló? Haló? Slečno Molly. Vlastně, paní Steinerová, volal váš manžel, už je v pořádku, přijde. Děkuju. Ta mě snad zničí. Ale já tu kretivou roště tady. Do prčic. Zrovna jsem říkal, že jsem myslel, že nepřijdete. To bych musela být padlá na hlavu, abych si něco takového nechala ujít. Hele, nešahej. Po koktání ani památky, ale myslím, že máte trošku hlubší tembr. Tak tímhle tě mám jako ty lidi... Prosím tě, pospěš si, nebo to prošvihneš. Číčo, já tě prošvihnu. Žerty stranou, Evelino, a pospěšte si, za chvíli začínáme, ano? No. Co je s Otisem? Nemám ponětí, veličenstvo, ale dnes určitě přijde. Nenechá si ujít výkon paní Keletyové. Dnes se spolu zasnoubili. S Otisem? S tím blbem? Je to tak, veličenstvo. Ta ženská patří na psychiatrii a ne do divadla. Najdu tuhletu. Na jevišti. Moment! Kde to je? Tam.
tebe kde? Tady je. Hoši, pojďte, fofre. Jak tam říkáte, to přišla hodina vaší smrti. Jo. Natáhněte víc pauzu, ano? Co to tady tíká? Radši mi řekni, koho mám podříznout. Nebo je to fuk, co? No, jak můžete teď mít náladu na žertování, prosím vás. Tak, jedem! Milostivá paní. Už, tvoj, tvoj, tvoj. Co mi pliváš, ty prase? Modleme se k Bohu, přátelé. Jsme ztraceni. Obávám se nejhoršího. Tuším, že John již nežije. Ne, Johne, pro Boha, ty nesmíš zemřít. Molly. Jsi-li mrtev, chci zemřít s tebou. Ten John je zřejmě schován v tom sloupu. Ježiš, to je naivní. Tiše, už jdou. Slunce skrylo svou tvář za horu, Ive. Co? Přišla hodina vaší smrti. Zemřete. Já? Oh, nice. Vízeň. Máte teď říct, zemřete, milostivá paní. Aha. Zemřete, milostivá paní. Jo? Ne! A to uvidíte, to budete, srdčinko, překvapená. To je zajímavé pojetí. Takové civilní. Chcete nás obětovat svému božstvu? Opona! Vzpamatujte se! Dost! Opona! Co na mě řveš, ty šmejde? Ruce prahne po vaší krvi. Dobrý. I vláha je v jeho rukou. Co nám se šle? A za vaší krev nám se šle dešť, který svaží naší věčně vyprahlou zem. Co čumíš, i pro pivo? Já jsem se domníval, že se to odehrává v Egyptě. Možná, že tím chtěl režisér něco vyjádřit. Těžko. Nelitujme svých obětí. Co nás stály lístky? Nic. Ještě že tak. Je stará dobrá Anglie. Zastavte to! Buďte s Bohem! A stavte hrdě svá prsa ostrá. Ať ani kapka krve nepřijde. Nazdar. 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 Nazdar, koko. Ty šmejde. Ty. Koko. No. A co? Nazdar. Tak pojď. Nebe mi. Ovšem, jako veselohra to není špatné. Má to být tragédie, veličenstvo. Sestry! Johnny! Odvažte ji! To si uhád. Ty zemřeš také. A první. Jo, tak ten. Pojď sem. Odvažte ji! Pojď sem. No, zahoď ten krám. To je krče. O, maestro. Zavři oči, brouku. Ale, proniky letí. Dobré. Trochu naturalistické. Neříkal jsem, že ta ženská je blázen. Podřízla ho jako slepici. Guggenheim je mrtev. Provejte plán B. Děko! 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 Kam jdeme? Kluci!
pořádku? Král zmizel. Unesli ho! Nepropadejte, panice! Nepropadat, panice! Proč se já tak puste mi ta bába v těch kukaní povídala, že mám žít první, tak na co jste mě sem dali? Nádiole, Stepany a Hamu, nebo co? Moment, vy jste šestý pěší z Ivančic. Král je tam, kde bylo určeno. Co, prosím? Plán B se podařil. Co je to plán B? Já jsem zapomněl. Vždyť to sám navrhl. Král je přece... Kde je král? Neblbni, Bobo, já jsem přece Stuart. Mohl jsem se dovědět, kde je král. Promiň. Jak já můžu vědět, že se zase to... Přestěhová. Já jsem ti to zapomněl říct. Roberte! Roberte. Ty máš ale štěstí. Poslíš, Molly má teď vlastně Steinera i tebe. Hvězdy nelžou, Bobo. Konečně jsme spolu. Těšíš se? Strašně. Jenom bych ještě rád věděl, co je to ten plán B. Jsi přece astrolog. Exploze. Postel. Exploze. Postel. To je strašné. Proč by to mělo být strašné? Ale postel, pochop to. Miláčku. Co je? Plán B. Jaký plán B? To jsou něčí nohy. To je nějaký člověk. Rychle. Veličenstvo. Veličenstvo. Který idiot mě zastlal do postele. Co pak jsem nějaký termofor? Veličenstvo, jste v pořádku? Domnívám se, že šlo zase o nějaké spiknutí. Nemáte v tom prsty, Steinere? Já nejsem nekoktat. Kolik je hodin? Nesmíme zmeškat ohňostroj. Jaký ohňostroj? O půlnoci ke zrušení armády. Fangle, petardy, 120 hudeb. Peníze. A tu, letenku, do Jižní Ameriky. Slíbil jste mi to. Poslyšte, Keletyová. Kuš. Tak se mi to nedáte, tak stačí víznout, koko čeká dole pod oknem. Utekla z blázince. Tak bude to? Tak jste řekl, abych oddělala jednoho chlapa, jo? Jsem oddělala dva. Dva. Keletyová, my jsme spolu skončená. Dej mi pokoj, dětku. To je král, paní Štubová. Štubová? Co jste se všichni zbláznili? Pšt. Tady zase něco tiká. Jo, koko! Steiner? Roberte! Stuarte! Roberte! Doufám, že měla padák, Steinere. Veličenstvo, já nejsem... Ohňostroj! Počkej, Mrcho, já ti roztrhnu! Pane, vy jste vdova a lidé někteří stále opakují znova, že tomu nevěří, psáno je ve hvězdách, psáno je ve hvězdách. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád. Já vás chtěl varovat, hvězdy jsou jízdní řád.